Dobrý den. V jednom z minulých videí jsme si říkali, že klasická poučka mluví o tom, že kdo použije v bitvě rezervy jako poslední, tak ten vyhraje. A to je jeden z důležitých aspektů, na který jsem chtěl upozornit v dnešním videu. Ukrajinci zatím do té ofenzivy nevrhli zdaleka všechno, co mají. Samozřejmě jednalo se také o to, že oni narazili na ty velmi tvrdé obranné linie, na ty zaminovaná pole, takže museli postupovat opatrně, útočit spíše v těch menších jednotkách s využitím těch nejzkušenějších pěšáků. Ale šlo také o to, aby si právě ušetřili své rezervy, protože moc dobře věděli, že právě Rusové už těch rezerv moc nemají a tahají vlastně na frontu už všechno, co mají ještě k dispozici, včetně jednotek z poloostrovu Kola, včetně jednotek z čínsko-ruské hranice a tak dále. Takže vlastně je to souboj o to, kdo použije tu rezervu jako poslední. Teď myslím, že Rusové to dobře pochopili, tu ukrajinskou taktiku, a snažili se vlastně koncentrovat určité síly na severovýchodě. Kolem Kupiansku to využili na ataky. Já nevěřím těm číslům 100 000 vojáků, protože já nevěřím žádným číslům, které jdou z Moskvy, ale možná ta koncentrace byla velká. A vlastně úkolem Ukrajinců bylo zadržet tyto útoky bez toho, aby použili ty rezervy, které mají k dispozici. A myslím, že to je přesně to, co se Ukrajincům podařilo, že sice na několika místech Rusové prorazili, ale Ukrajinci to zadrželi bez tedy použití těch velkých rezerv. Teď ty rezervy už začínají používat pro svoje útoky, tedy na severu kolem Bachmutu, na jihu, kde už téměř vlastně je vyklizená ta Klišivka, a postupují dál, získávají dělostřeleckou kontrolu nad Bachmutem. A dnes vlastně jsme se dozvěděli i o zprávách, že roste ten jejich tlak směrem na Tokmak, že bylo dobyto Staromajorské, s cílem možná dobít další městečko u Rožajné a zvýšit i ten tlak na Berďansk. Ukrajinci, a to je zajímavé, právě už nasadili už část těch odpočatých a těch trénovaných rezerv. Nicméně, a na to bych chtěl upozornit, zdaleka ještě nepoužili všechno. Neviděli jsme mnoho britských Challengerů, neviděli jsme americké Strikery, neviděli jsme německé Mardery, viděli jsme málo Leopardů, málo těch inovovaných polských tanků T-72 a T-90 Vardy. To znamená, že Ukrajinci, přestože zvýšili ten tlak posledních dnech a nasadili už část těch rezerv, toho mají ještě pořád dost. Myslím, že je to dobře vypočítané z ukrajinské strany a myslím, že to dopadne dobře. Sláva Ukrajině!